Tak, dobrý den, jmenuji se Iveta Svobodová a mám zemědělskou farmu v krásném pohoří Jeseníku na severu Moravy. Původně jsem vyrůstala v Praze a vlastně nikdy mě nenapadlo, že bych mohla dělat něco jako zemědělství. Bavila mě ekonomika, bavily mě práva, účetnictví a zemědělství pro mě bylo zajímavé spíš jenom to, že jsem chovala doma spousty zvířátek a pejsky, křečky a podobné věci. A když mi bylo 20, tak tatínek přišel s geniálním nápadem, že by bylo super koupit si farmu a řídit z té Prahy. Tak jsem se nadchla, říkala jsem si, že by to mohlo být docela něco zajímavého, nějaké dobrodružství. Takže jsem s tím souhlasila a povedlo se nám po dalším hledání najít tady tuhle naši krásnou farmu, kterou jsem teda koupila ve svých 20 letech a během roku jsem se sem vlastně z Prahy úplně přestěhovala, začala jsem žít tady a zjistila jsem, že je to teda úplně něco jiného, ale něco, co mě hrozně baví, co se mi líbí a co si myslím, že je určitě i cestou pro spoustu dnešních mladých, kteří hledají, jak se z toho města dostat pryč. V dnešní době tady máme 550 hektarů, máme v současné době nějakých 400 krav, máme jaky, kteří se na vás tady za mnou koukají. S kvým 25. narozeninám jsem si koupila oslíka, kterého jsem vždycky strašně chtěla a pak jsem zjistila, že je to úplně jiné zvířátko, než vykládají pohádky. Ale pořád je to super kamarád a je to zase něco, co prostě se ve městě asi každému nepovede. Zkušenosti, zážitky. Není to nic lehkého, je to každodenní práce, je to dřina, je to boj s úřady, je to úplně něco jiného, než mi tatínek před 20 lety vykládal, že to bude, ale je to super, jsem ráda, že jsem tady, baví to i děti, jsou tady spokojené a myslím si, že je to prostě něco, pro co jsem se narodila. Poradila těm, kteří chtějí začínat? Určitě to, aby do toho šli s láskou, aby si vybrali něco, co je bude bavit, co je bude naplňovat. A určitě budou potřebovat hodně pevné nervy a víru v to, že to dokážou. A když tomuhle budou věřit, tak to určitě dokážou.